To je estonec nebo litovec to byl, jak jsme dělali na tom kamennom lomě. Jo, tak jak se to odstřelilo, víte, ty kameny, jak se zpracovávali, tak on si sedl, víte, na uříznutý pařez, kousek, že, a k tím krumpačem, že takhle, víte, si to tam zpracovával, že teď ho viděl stráží, já nevím, tak se mu nezdalo, že jako dost maka nebo co, tak přišel a pažbou, to jsem viděl na vlastní oči, pažbou asi třikrát ho tady, víte, razil. Já pak toho člověka dnes, víte, protože tedy jsem ještě byl jako dost při sobě, jak se říká, jo, tak jsem ho dnes, no a za hodinu zemřel. Tam zabít člověka nebyl problém. On vás odstřelil ten strážný a nic se nedělo. Žádné zjišťování, nic. Že? Jen nahlásil, že má jedného, nic to je hotovo. A nemusel ho zastřelit. Ale za to nemohl žádný vyšší činovník. No. A když jste se stěžoval, no, tak oni vás naopak pak pronásledovali a zlikvidovali vás. Tam přicházeli kontroly, ti takový plukovníci, NKVDisti a tak dále do toho tábora, že, no, že můžete se stěžovat. No tak co se stěžovalo se, že jídlo je špatné, víte, že obličení třeba a tak dále, ale na nějakou jste se nemohl stěžovat, tam se stěžovat, tak jste byl hotový.